zkus uhádnout youtubera podle věku a dát odběr s lajkem. Jo, a pak mi napiš do komentářů, kolik si typl správně. Ty vole, Backstrix, kolik bylo mít Backstrix? 25 let říkám, že to už netočí k nám, ale 27, ty vole, skoro jsem se trefil. Housebox bude mít káma takových 30. Já si myslím, že 30, 29 TF, ale bylo to blízko. Ment by mohl mít teoreticky 22 možná, 25 TF, aha, takže, počkej, nebře, tak Moon bude mít 22, dobře už. A Pedro, ten je starý, ten bude tak 40, 36, skoro vidril, ty vole, takový 26, cca abych typoval, wow, správně první vedry, 28, 20, nejdeš to bude mít, asi si myslím 26, ty vole.